Mám pro vás doporučení na 3 skvělé aplikace pro vaše webové stránky, abyste měli na čem přemýšlet třeba na lehátku, protože venku zuří léto, což může být skvělý čas na rozjímání, jak váš web posunout dál. Tak pojďme na to. Mimochodem, těch zajímavých aplikací, co znám, je celá hromada. Proto bych z tohohle videa chtěl udělat seriál s aplikacemi na různý témata a budu moc rád, když mi s tím pomůžete i vy a podělíte se třeba do komentářů o zajímavé aplikace, které používáte a baví vás. Ať je to ve skříži s webem, produktivitou, anebo cokoliv jiného. Já si to pak projdu, vyzkouším a třeba zařadím do dalšího videa. A teď už... Začnu analytickým nástrojem, protože určitě už vás někdy zajímalo, jak se návštěvníci pohybují po vašem webu. A teď nemyslím, jak tam postupují stránku po stránce, to krásně vyčtete třeba z Google Analytics, ale jakože fakt, jak se tam pohybují, jak pohybují myší, jak krouží a tak podobně. Přesně od tohohle je nástroj Hotjar, který vám tyhle ty data poskytne. A vy tak budete moct lépe pochopit chování svých návštěvníků a lépe tak proměnit třeba ve vaše klienty. No a to samozřejmě platí, i když nazazujete něco novýho. Hnedka se podíváte, jak na to vaši uživatelé reagují, můžete to dál optimalizovat a samozřejmě díky tomu se můžete dozvědět, jestli se někde zasekli, anebo jestli tam dokonce nemáte nějakou technickou chybu, třeba ve specifickém rozlišení. Klasický formulář má na webu každý a abyste zaujali a získali si pozornost vašeho návštěvníka nebo se mu dokonce vrhli do paměti, chce to něco víc. To něco víc vám nabídne nástroj VideoAsk. Pomocí tohoto nástroje a videoformátu můžete jednodušeně řečeno na uživatele promluvit a provést ho svou nabídku. No konec konců pojďme si to ukázat. Takže řekněme, že jste právě na mém webu. Vítejte. Tak bych se vám představil, zeptal se vám, s čím chcete pomoct. S designem nebo s webem? Super volba. A teď bych vám tuhle tu možnost představil, nabídnul další možnosti. A takhle bychom mohli dojít třeba až do kontaktního formuláře. A těch kroků může být samozřejmě libovolné množství a může to čímkoliv končit. A samozřejmě to není jenom pro navigaci na vašem webu nebo uvedení na formulář. Můžete to použít pro nábor, kdy si tím zefektivníte proces pomocí asynchronních pohovorů nebo jakýkoliv další prodejní marketingové využití. Nástroj dokonce umí to, že uživatel může reagovat textem, audiem nebo videem, který nahraje třeba přes svůj mobil a odešle vám. A jasně, principiálně to není nic závratného, ale má tohle to vaše konkurence? Další nástroj, respektive webová služba Elfsight nabízí desítky widgetů pro váš web. A widget je něco, co do webu vnoříte, kam chcete a ono to něco dělá nebo něco zobrazuje. Takže to nahrazuje funkci, kterou na webu třeba nemáte. Takže když zase budu konkrétní, potřebujete na web uložit formulář, audio přehrávač, funkci pop-up okna, že třeba někdo přijde na web a vyskočí pop-up okno s nějakou informací, anebo chcete zobrazit poslední příspěvek z vašeho Facebooku, Instagramu, LinkedInu, vlastně XK, já se na to nikdy nezvyknu. Tak to každopádně všechno můžete a těch možností, co ten Elfsight nabízí, je opravdu hodně. Mimochodem, na všechny zmíněné aplikace nechám dole v popisu videa odkazy. A nezapomeňte mi nechat komentář s aplikacemi, co baví zase vás. Budu moc rád za like a hlavně odběr, pokud vás tyhle ty témata zajímají. Já jsem Pavel Švejda a budu se na vás těšit zase příště. Mějte se.